my vás vítáme u 5. videa. Ano. A dneska jsme se rozhodli, že uděláme zase vlog. Jo. Prostě někdo nám psal, že máme třeba natáčet Minecraft, ale my nechceme, pořád chceme natáčet jenom vlogy. To nás baví. Jo, nás jenom baví vlogy a třeba někdy jindy, třeba nevím kdy, zároveň nebo nevím kdy, tak třeba natočíme nějakou hru. A jestli jste slyšeli, jak jsem měl točil, tak jsme se už obarvili vlastně. Jo, já jsem se obarvila v sobotu, sama. A já dneska. Je tady, je takový, tady zuma, tady někdo nás troubí. Někdo to nás troubil. Je byl to tady? Tady má Audinu. No, to byla Audina. Černá. Asi jo. Se tady procházíme. A je fakt zima. Přepuse. Normálně. Prostě my nechceme jako třeba jako pořád jenom zlejnutí, my chceme i lajky, dejte tam 100 000 lajků. A chceme taky odběratele. A jo. Nějaký hodně komentář, že jako co máme, napište nám tam, co máme jako dělat, co máme točit a tak. A ne hlavně Minecraft. Jo, Minecraft je pro děti, prosím vás, my už nejsme děti. Budeme si zpívat. Já nevím, jak se to znamená. Třeba napište nám do komentářů, jestli bychom neudělali nějakou písničku. Jo, a my teď vám zaspíváme. Jo. A začnu. Jo. On toužil, kroužil, blála to tak, tu holubici pouštím do obla. Přesmákni se já vidím dál, malou to, jak jsme byli pár. A ty víš, že sníš po kousku mojí duše, jako šipy jsem zkušen. Když mám nad hlavou písem tou lávou, křídla jako tak, nevěříš mi, je to tak, vezmu tě až tam, kde jsme jenom ty a já, to ti přísahám. Budem tam jen sami dva. A konec. A tady strašně zima, jako teď jako mamka mi říkala, že jakože jsem si chtěla vzít jenom kratěse, ona říkala, že už je tam zima. No a tady teď začíná nějakou písničku? Pořád zpívám jenom mínu. No tak jako když jsme teď... Zaspíváme si Vláďu, šefisa. To dáte. Takže, no jak to se začíná? Tak něco jí. Ne. Počkej, já si vzpomenu, tak si zatím s ní povídej. Povídej, no. Terezo! Okay, no. No, Terka, než si vzpomněla. Tak to bude za 100 let. Tak to už budeme u Penny, že jo? No, my jdeme teďka k Penny. Jsme se rozhodli, že uděláme takovou velkou procházku. Jo. No, takže zpívá se to... A teď mám fakt zaspívané, čově jsem jiná malá blondýna, protože jsme tady obě dvě blondýna. A já se jdu na něco jenom podívat. Terka šla, nevím kam šla, ale řekla, že se jde. Tři minut. Šla se na tak tři, dva, jedna. Čově jsem mína, malá blondýna, hlavu ti zamotám. Prvnína bude nám prýma, pak si tě namotám. Přestaneš být tak důležitý, všichni se chytili, musíš i ty. Čau, já jsem mína, malá blondýna, hlavu ti zamotám. No, už nechci. Mína bude nám prýma, pak si tě namotám. Proč se mi být tak důležitý? Všichni chtěli, musíš i ty. No, tak ty. No, já už nechci zpívat. Prostě... Někdo, kde musíme tady? No, a chtěli bychom vám ještě říct. Řekni něco. No, že vás máme rádi. Normálně, jestli to znáte Backstrixe, tak se ho napište do, tak tam ho napište do komentářů. To, jak kolik jste, lidí ho zná? Jo, kolik je viděli, jste ho, je. No, je a, jeho? No, a napište nám, jestli to je hezký, ano. A jestli jim zábava tak. Třeba na YouTuberinku jestli zábava. My tam taky půjdeme, ale nevíme ještě kdy. Jo.
protože my jsme začali rok 2000 až 19, a takže jsme tam nemohli jít, protože to bychom museli začít dřív. Takže jdeme až tam další verinka. No, možná nějaký youtuberink, až prostě až budeme chtít. Jo, aj, jste si nevšimli. Tak už je trošku večeru, jo, není odpoledne. Jo, tam můžete vidět západ slunce, ukáž to. Tamhle někde tamhle okolí je západ slunce. Je to všude, se to rozhodlo. Terka někdy mluví úplně jinak, ale to je teď úplně jiná věc. Takže vlastně ten západ slunce moc nejde vidět, protože jsou tam stromy a za týma stromama to nejde vidět a máme tady Teresku. Zima byla dlouhá, přesto jeden spal, spala tvoje touha a srdečný sval. A přesto jeden se zbouchá, jeden spal, a bejí tak se zbal. Zpívej dál, kletu příči za půlky, pátnou svým obrátí. A teď se obrátíme. A 3, 2, 1. Erko, kam zase běžíš? 6 minut. Já vám natočím teď Terku. Terko, kašej hezký balans. Kdo ti to všechno naučil? Nikdo. Ty to, jak bys mě točila, ukáž vám to. Otočím. Rip. Rip. Aha. Je západ slunce, dívejte. Rip. Ahoj. A teď Terku natočím. A Terka je čau, já jsem jiná, malá plnína, hlavu ti zamotám. Perku mína, bude nám prýma, pak si tě namotám. Prosím, nebýt tak důležitý, všichni se chytil, musíš jít. Čau, já jsem jiná, malá blondýna, a ty máš nejspíš problém. Říkáš o mě, pre umí mi doma. A teď Martíka. Já jsem tady zakopla. Čau, já jsem jiná, malá blondýna. Lovu, či to mám to? Oh. Musíte hlavně udržet uvád balan, teď co mám spadla. A jdeme dál. Jsem motá. My ho ani neznáme, on říkne pomalíčku. Teď Terku. No, já už nechci. No, tak ne, no. Radši jdem pryč. Bry pomalíčku. Pomalíčku, díci. Vidíte? Ještě takhle balantr. Toho, balantr to vejí. Jaký balans tedy? Takový na ty kluky nezbírá, oni nic neudělali. Mám tady, tam ten součil, to se tam cpe, prosím tě. Terko, nejsme, prosím tě, jsme jich víc, Terko. No. Zapomněj, že jsme si jich nevěrky. Ano.
Oh, tak prosím tě, mluv i na ně, ne na mě. Tak jo. I love you, I love you, I love you. Jirka si zpívá, je za ně, do někoho zamilovaná. Ne, nejsem. Ne, nejsem. Tak já mám kluka, ale nebudu to říkat. Ne, nebude, protože... Ona má taky kluka, jo. Takže obě dvě jsme jako, že máme kluka z auto. Nemůžu, já mám plné ruce. Tam už je měsíček. No to. A nevadí. Budeme to takhle změnit. Budu klikat o chodbě, budu mladámko. Dobrý, chlenem to na chodbě. Prostě někdo nám psal, že máme prostě... Nebudeš točit tohle. Terko, tak mě to musíš přetočit. Tak to se točí v dnešní době. A teď Martin. Loupal. To jsi v prdeli loupal. Já to mám tam natočený, já to loupala. Můžeme to mít loupala do mýho kamaráda. Já tady nejsem.